Krizový štáb zasedá na Uherskobrodské radnici každé ráno v 9 hodin. Ještě před jednáním ale jeho členové jednotlivě řeší problémy v oblastech, které mají ve své působnosti. Byl jsem navštívit výdejní místo, které je určené pro ORP Uherský Brod, kde se zhromažďují ochranné pomůcky, které putují ze Zlínského kraje a jsou přidělovány jednotlivým lékařům, lékárníkům anebo poskytovatelům sociálních služeb, protože v noci jsme obdrželi další zásilku, která obsahuje tyto roušky a respirátory a během dne se bude rozdělovat mezi poskytovatele sociálních služeb. Zmiňovaná zásilka obsahovala asi 500 respirátorů a zhruba 2000 roušek. Uherskobrodský krizový štáb je složený z odborníků na konkrétní oblasti. Zajišťují různé služby, ať jsou to technické záležitosti, nebo řešíme nákupy pro seniory, nebo zabezpečujeme také dezinfekci, ochranné pomůcky pro zaměstnance města a všech našich příspěvkových organizací. My dnes tam máme v týmu také ajťáka, protože potřebujeme zabezpečit i dálkový přenos, takzvanou videokonferenci, protože se taky chráníme sami sebe a chceme mít zajištěnou jakousi kontinuitu. Záložní řešení je připraveno pro případ, kdyby se ukázalo to, že by byl někdo z členů krizového štábu nakažený a ostatní museli přejít do karantény.